Ay, pues. Pomeranč na hlavě. SpongeBob v krabici. Cože? Caponuška, no. Počuraná trochu. Nemají tam českou vlajku. Nemají. A ta hudba se tady nedá vypnout, že ne? Ne. No, já jsem kvůli tomu dostal porušení autorských práv. Ne, a GTAčko, on má svoji hudbu tam. GTA 5, tak on tam má jakože svoji hudbu, jako co má být v té hře, takže se to bez nic nedostalo. Oni to mají takhle udělaný. Já nevím, co si vypnout. Ještě, že opět oni tady přidali, že se tady mohl koupit klub a v tom klubu tak tam zpíval nějaký ten rapper český nebo prostě nějaký známý. Jo. Že tak za to, že a tam byl Jirka Král a on to měl tam puštěný ten zvuk. Že on by se to dostal, že to. Ale oni to takhle udělali, že i s těma, i s tou hudbou, co že v autě a tak, tak mají takhle udělaný. Jo. Tak už dělíš tak, kdy? Jo, to bych mohl jít. Takže můžeš to používat, jo, jestli to chápu. Jo. No, ale bez můžu to. Jak můžou vyjít dvakrát ze stejných dveří? Celulý týda, fuj. Jo, tady se na moje. Hello, can you hear me? Jo, tak to je dobře. I'll be here to talk you through all these jobs. Oh, what do we got here? Okay. You're on the way to Del Perro. A Korean town that has been using a parking lot as a base for school rent money. Dose of paranoia, so be careful. That's bad, it was pretty chic. Já tam budem hrát. Já jsem si. Ty tady se bude zabývat. Jo, okay, tam si dáš masku. Huh? Nice, tady postoupíme. Teďkom všechno, co uvidíš, tak zabij. Ne. No, ještě jeden tady. Ještě dva. Já byl tady toho nevím. Máš jen mrtvý. Protože to není to auto. To je tady tohle. Je růžový. Můžu se pod náma ještě. Ještě parkuj někde jinde, ale to je pod střechou. To má neprůstřelný. Já na to mě napadlo. Nemusíš to zničit. No, ještě je zdrží možná. A jen malinko. To jsou hlady. How's it driving? I don't want to call this an idiot-proof heist car. I mean, there's no limit to some people's stupidity, but you gotta be very fucking dumb to let the cops catch you in one of these. It's got muscle, traction, lightweight armor that shouldn't compromise performance. This is the one for us. Now, get it back in one piece. Máme na tu loupeč, ne? Možná jo. Mm.
kde jste se zdrželi s tím sírem. Teď to auto je trošku jakože na jiné straně, než bylo. Bylo nějaký jednoduchý. Já jsem dostal gold. Proč máš platinu? Nice, půl levelu.